Ahoj všem, jak se vede, jak se daří. Máme tady další díl do Sims 2, Trouble jménem Abby. V minulé části se nám Abby pokusila utéct z restaurace bez zaplacení. Bohužel byla chycena, ale my přišli na to, v čem se stala chyba. A možná příště se pokusíme tuhle chybu napravit a opravdu zdrhnout, aniž bychom zaplatili. A dneska bychom měli se podívat po pracovním místě, měli bychom se podívat po nějakém oblečení, aby se mohla převlíkat. A nevím, myslím, že u nás vlastně ještě byly ty sousedi a my jsme šli spát. Tak doufám, že odejdou a nebudou nám rušit náš klidný spánek. A jak se jinak máte, nebo jak jste se měli o prázdninách, jak prázdniny trávíte, co děláte, co hrajete. Tak dále, nebo jak jste prázdniny prostě strávili, pokud někteří máte za sebou. A já tu zase nemám pití a to budeme chrchlat pěkně. No nevadí, hold, to přežijeme. Potřebujeme Abby, nebo Abby, to je jedno úplně, já to furt říkám pokaždý jinak převlíct a tu práci, no, nevím, jak bude hledat práci flákače, ale jako já si myslím, že by bylo nejoptimálnější brát peníze a ona by se pěkně válela. Takže, než nám to zase naskočí. Tak máme tu stále karbaníky. Abby spí, takže to trošku zrychlíme, oni snad odejdou domů. Venku bouřka. Jděte domů už! No, vidíte, nikomu se nechce odtuď. Kdyby aspoň ty peníze skákaly mě, což já mám ještě dost, protože já jsem ještě ty peníze nevyrušila. Zřejmě to jde podobným způsobem jako v trojce, takže uvidíme. Už běžte domů! No. Já to tu budu muset někdy předělat, jednak aby jsme viděli do ložnice, vadí nám tady ta stěna. Ale to teď opravdu řešit nebudu. Předělám to ve chvíli, kdy nebudu hrát. Co to tu zase lítá za poděsy? Tady hořelo? Mně to přijde jak ty plamínky z blesku. Ukaž. Ne, něco tu prostě lítá. Chytat světlušky, aha. Pro mě jsou to novinky, tak se omlouvám. A zřejmě všichni ušli domů. Jo, můžu to hrát sama, to je fajn. Tak, zapneme si potřeby. Co potřebujeme, no určitě se vykoupeme. Nejlepší bude, ale když pořídím sprchu. Jednak je rychlejší. A nebudeme se zdržovat tady prostě s vanou. A tak, kde máme, než se vyspí. Bože! Tak, dejte sem nějakou sprchu. No zase každou taky nemusíme brát. Bude stačit tohle. Ta vana bude drahá s touto. Kolik je tu cena? Hygiena 8. Hygiena 10. Je to drahý, ale co? Doufám, že se nám to sem někam vejde. Jo, dobrý. Na to se dívat nebudeš, prostě sedáš. Osprchuješ se, až si odpočineš. Vyčuráš se. Umýt si ruce. A co tu máme dál? Pozvat se Míka na schůzku, získat bodovednosti, blablabla. No to já bych ráda. Flirtovat.
A dáme si zřejmě něco rychlého. Dát si k svačině, dát si k snídani cornflaky, aby nebyla úplně hladná. Asi teď nemá cenu jít úplně někam nakupovat, že ještě brzo. A vůbec nevím kam, do nějakého butiku bychom měli. Ale kam, já nevím. Takže a podíváme se na to místo, hledat práci. Najít si práci tady. Tak. No, to se nám to... Tak, jdeme baštit. A jen to do sebe naláduj, šup. Mohla si sednout klidně k baru, barovýmu z tomu. Nevadí. Teď uvidíme prostě jaký pašici. Pokud teda to nezmění. Jako jedla v minule v restauraci, to do sebe prostě naházala a všude to lítalo. Ježišmarja. Někdo jde venku, moment. Ukaž, ukaž, co si zač. Co ty si zač? Ty jsi mi zase přines noviny. Já je ale nechci a prej to zrušit nejdou. A mají se nechat na zemi, že se to zruší samo. Tak OK, když myslejí. Asi. Když myslíte. Ježišmara. Luka, ale uvědom si, že nemáš vysavač, nemáš čím luxovat, jako jo. A lítá ti to od úst jako pejskovi. Ty blá. Tak hezky si to... No, tak si to uklidíš potom. Ale uklidíš si to, je ti to jasný, jo. Žádný, že tu budeš nechávat bordel. Tak, podíváme se na tu práci. V kariéře hudba je volné místo na pozici prodavačka v obchodě s hudbou. Pracovní doba od 10 do 17, pondělí, úterý, čtvrtek, pátek, sobota. A já si to vemu. Víte, co já si myslím? Jestli to bude taková ta interakce, na kterou budeme moc koukat. Jestli ne, tak se na to vykašlem. Blahopřejeme k novému zaměstnání. Auto přijede v 9 hodin. No, takže nedojdeme ani prd. Nakoupit si nedojdeme. Což je blbý. Někde byly to ocenění. Já se to v tom tady nevyznám. 5, takže pomalejší ubytek na ukazateli potřeb, společenskost a pohodlí, život luxusu. I kdyby si Mík nemyslel na nic jiného než na kariéru, dovolená mu každopádně zvedne morálku. Osudová přitažlivost, jestli něco umíte opravdu bezchybně, pak je to na vás za konverzaci s atraktivním blablava. Takže já si zvednu tohle z toho, pomalejší ubytek potřeba, jasně, pro mě je to výhodný a to mi zatím stačí. Prostě, aby nám neubejval tolik záchod a tyhle ty věci. Protože furt běhat taky na záchod nás nebaví. Tak hezky to umej. A ještě se mrkneme, jestli... A trošku se zabav chvilinku. Protože půjdeš do práce. A... No já si myslím, že nás to tam ale nepustí, že to neuvidíme. Vidíme. Prostě začneme si vydělávat, protože ty peníze, jak vidím, tady se rozfrkávají docela snadno a rychle. Vztahy domác. Prodavačka v obchodě od 10 do 17.
Nás to tam ale, buď nás to tam zavede, nebo ne. Uvidíme. Já vím, já jsem někde viděla video, že prostě vzali práci v obchodě a on tam, ten dotyčnej, co hrál, tak tam s tou osobou šel a hrál tam s ní, takže... A nevím, čím je to podmíněný nebo není, prostě to risknem. Ty karbanice jedna. Ale potřebujeme chvíli trošku zvednout. 9, a kde máme touto? Pojď, holka. Práce čeká, honem, honem. Přece první den nepřijdeš pozdě, ne? Taková ostuda. To si můžou dovolit jen Češi. Jo, máme alarm, kdyby nás někdo chtěl vykrást, což teda nevím, co by si u nás vzal. Můj ty bože. Tak to asi nebude moc práce, která viděla. Podívejte se, s čím pro mě přijeli. Jako tak to je síla. Tak to je fakt síla. Takže nás to tam prostě nevzalo. Ne, já jsem to vyrušila. Ty idioté. Ty idioté. Hlavně tam buď. Abigail za tichého denního snění v obchodě lenivě přerovnává Alba v oddělení country hudby, když tu vejde zákazník a požádá album s Bohem krásko nech mě žít, které kritici sice strhali, ale u běžných posluchačů mělo velký úspěch. Abigail takové nevkusné album prodat nechce, ale ví, že majitel obchodu by ji neodpustil, kdyby kvůli jejímu osobnímu vkusu přišli o zákazníka. Cítí, že se všechny oči ubírají právě na ní. Měla by se pokusit vyhrabat někde CDčko s albem S Bohem krásko nech mě žít. Nebo má raději zákazníkovi doporučit něco lepšího. A víte co, já nebudu hrát poctivě, jakože všichni by dali určitě S Bohem krásko nech mě žít, prodat album. Já to prostě risknu, že jo, musíme získat obchodního ducha. Abigail má přece muzikantské svědomí, které volá po spravedlnosti. Ano, tak. Vyjde ven z oddělení country a začne zákazníkovi ukazovat celou řadu alb, které jsou lepší, mnohem lepší než S Bohem krásko nech mě žít. S každým dalším albem, které se nejmenuje S Bohem krásko nech mě žít, je však zákazník čím dál podrážděnější. Až si nakonec nechá zavolat samotného šéfa. Tak a máme to. Ten rád slyší, když si zákazníci stěžují a Abigail dostává výpověď za obtěžování zákazníků. No dopr! Tak jo, tak to byl náš první den v práci. Tak půjdeme hledat další, co je to. Tady máme nějakého tuláčka. Ještě. Určitě ho nenecháme jen tak přivítat. Já bych mu nejradši dala nějaký pamlsek, ale... Vyhodili mě ho kus práce, podívej, no. To je hotová. Holka, nic, najdeme jinou práci. Počkej. Vůbec, pojď, hele, máš tu pejska, vůbec si s tím nedám hlavu, najdeme jinou práci. No nic, no, tak pejska necháme asi pejskem. Ale přece jenom ho zkusíme přivítat. Doufám, že nás nepokouše. Tak. Naskočí nám ještě jiná interakce. No, hodnej malej. Počkej. Dát najevo lásku, vyhubovat, hrát si, pochválit za naučit povel. Bla, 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 bla. Dáme mu pamlsek. Hlavně nezvedej nožičku, jo? Buď tak hodnej. Tak a dáme ho pohladit. Tak se tu ukaž zase příště, jo? Nic jiného tu není jako nějaká adopce nebo něco. Nebo to naskočí, až když budou ty vztahy trošku jiný. Zábava, no ty bláho.
Tak jo. Takže se budeme muset někam pobavit, pak třeba hledat práci. Zavoláme si taxíka. Brum, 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 brum. Kde máme taxíka? Zavolat taxi. Tak jo, pojď. A nechceš ke mně domů? Ty ale ne, že mi to tu roztrháš a počuráš, a jo? Pozor na to, hochu. Já bych se zlobila. Ty parchantéden! Sprdni ho! Dělej, než mi to tu rosto! To se nedělá! Kaštany. Tak a no, potřebujeme lidi a nějakou zábavu. Sportovní park, ale tretky Roby, butik tretky a Roby nabízí hravý hrádek. Je perfektní útočištěm pro děti a jejich rodiny. Nemáme. Muzeum moderního umění vás čeká. A je to nudný. Potraviny, pyroha. Zelenavé zahrady. Přijďte si odpočinout do nejkrásnější zahrady ve městě. Je vám k dispozici piknikový koutek a další vymoženosti. Závodní kulinářský klub. Nemrknout na modřany Amélie, na skříň původní zakladatelka přeblé Kurejčovská. Tak nic. Věříme, že méně je více, když to stojí více než většina, pokud po spatření úsporných čistých linií naší prováděcí místnosti. Nevím. Fit centrum. Halíkovo hračkářství je místo na silnou tkání. Utráce potřebujete si odpočinout od hraní. Ne, já potřebuji právě zabavit klub Dante. Je čas připravit se na pořádno. Zkusíme to. Potřebuje se zabavit. Jo, zlobíš. On se počural. Ty šmejde. A co zase? Vytřít a jedna obecní pozemek. A jestli to budu zadávat znova, tak mě fakt mrdne. Jeď, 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 potřebuješ se zabavit. To jako bude ona depkařit, když přišla o místo. Holka, budou lepší místa. To víš, se mnou hrát to není lehký. No jo, už jdu. Neřídila ta sama to auto rozpadající se. Tak jedem, paní. Víte kam? Já jsem vám to říkala. A jestli si to nepamatujete, tak to se na mě nezlobte. Dobrý, pamatujeme si to. Jak dlouho? Dobrý, ještě chvilku. No nic, musíme vyzkoušet ty špatné interakce, že jo? To by nebylo ono. Tak. Modřeny se za chvilku načtou. Určitě můžete poradit, na jakém pracovním místě by mohla, nebo co by mohla vzít za práci. A tedy, a tedy, a tedy. Prostě pište, co vás napadne. A, nebo i jakoby, jaký příběh vás napadne. Já uvítám každý návrhy. Než se nám to tu načte. Ty taxici jsou pomalý, já se to nemůžu. Tak přece Bohem krásko, nech mě žít. Ježíš Maria. No snažila jsem, myslá to dobře, že jo. Zákazník to mohl pojmout jakkoliv, pojal to tím horším způsobem. Víte co, já bych si taky do toho nenechala kecat, no. Když je člověk pro něco rozhodnutej, tak a jsme na místě. No, ještě ne. Už. Tak jo. Tak co tady budeme dělat? Ach jo. Tak.
Zábava. Potřebujeme se 100% zabavit. Pak se třeba najíst. Tak, co tu máme? Oh, ty blá. Vova. Co to je? Malcolm Landebrak. Tak jo, my hrajeme jak šílený. Nevím, čekala jsem jako trošku jiný klub v jiném duchu. No to má význam i tady tu střechu teda. Tak jo, my budeme jako hrát spolu. Leda prd, ale to je, prostě mi vyrušil. A tak zkusíme něco jiného. Tady co? Tady co? Tady se dá asi tancovat potom. Ale to nechceme, to já padu snad jinam, tady je to takový divný. Prosím, ale ne. Více ocenil strčit, dráždit, objednat nápoj, bavit, připravit. Dát dýško, nic, za co bych chtěl dýško. Tak si ještě chvilku hraj, nenech se rušit vůbec. A když tak si jdeme si jinam, musíme to prozkoumat. Dobrý den, my se neznáme. A proč mě jdeš vždycky rušit? Co máš za problém? VRF, co? Tak, správně, jdi někam. Ale zase na druhou stranu... Landkrábci bývají bohatý, že? A úplně tak k zahození není. Ale on bude asi namyšlený, že? Hrát si. Rugby. Vodní koulovaná? Ne. Povídat si. Klábosit. Tak pojď. A víš, já jsem nová, nemám štěstí ani na to místo a to já to chápu. Víš co, já mám barákek. A co se ti nelíbilo? Kam jdeš? Zeptat se. Nechceš uspět, jaké je tvoje znamení, půjdeš se mu na schůzku, líbí se ti, co vidíš, jaké jsou tvé zájmy. Trošku osobnější. Tak ještě na něco se zeptáme. Ježiši, nic takového pšoukat. I když... Co umíš povídat si, klábosit si ti moc nechce, bavit vtip, žertík, ukaž, ale tak to zkusíme, no, pšouk, potřebujeme zabavit nejenom sebe. Tak jo, tak je necháme osudu svému. Jak říkám, mám tu vypnutou hudbu. Ale možná i chvilku zapnu. Hudba. Vidíme. Trošku slyšet dobrý. Co se ti nelíbilo? Jaký mínus? Dobře, že se tam šoukneš. Furt se vymračuje. To sně, jak když má záchvat. Ježišmarja, holka, ty jsi fakt síla.
Jo, to byl on, no, to je fakt. To byl on, já ne. A ty do mě budeš šťouchat, jo? Počkej, co s tebou vyvedem. Odstrčit spole... Co je to dráždí? Hádat se, hodit nápoj. Jsi suchar jeden. Tak si ho roznepřátelí jméno, to je jedno. Nebo ještě ťouchat do dámy, ne? Sice se dáma uprdla, ale... Nikdo mě nemá rád, z práce mě vyhodili. No, proto se to jmenuje Trable, že jo, jménem Abby. Aby to nebylo úplně jednoduchý. Tak, máš to. Jestli se ti to nelíbí, máš smůlu. Počkej. A je tu třeba nějaká, jakože se omluvíme? Ne. Ne. Tak já ti řeknu vtip, aby si nebyl tak úplně na tom špatně. Kruci, já to zase vyrušila. Povídat si. Klambosit. A ono se ti to nebude líbit a dostaneš druhej. Ještě ti řeknu teda vtip na omluvu. A my bychom se měli najít, stojit si na záchod. No. Bastu! Nás. Tak tebe to nebaví, jo? To je super. To jsou asi všichni tyhle dvě práci, že jo? Tak jo, stačí, dojdi se na WC. Použít. Já nevím, jestli tu blbne ta hudba, nebo co to zase dělá. Zkusíme, jestli to bude takhle lepší. Není. Tak ji vytlumíme úplně. A je to. Ještě jsem chtěla... Tak. Dobrý. Hygiena. Já nevím, proč třeba nemůžou mít na těch záchodcích a to aspoň sprchy. Mít si ruce. A on mi nenabídne tady žonglovat, objednat nápoj, obsluhovat za barem. Tak můžeme zkusit chvilku obsluhovat, jestli nás nechá. Tady se nás to celkem bavilo. My jsme viděli ostatní, potřebujeme si přivydělat. Kdy jsi vzala to jídlo? Ty dobytku, seber to! Ona někde vařila, nebo? Jo, ona je tu kuchyňka, aha. Ať máš vývávo. No tak, pojďte si ke mně objednat. Prosím, potřebujeme penízky. Halo? Já si vemu talíř, protože máme hlad a... To riskovat nebudem. Nech mi prosím tě, jo? Děkuju. Já to klidně, já jsem hladová, tak klidně nechám zubeně, je mi to jedno. Jak dlouho? Vždycky musím zkontrolovat, jak dlouho asi natáčím. Tak a kolik máme hodin? Teprve... Když nemáme energii a
Dá se tady někde odpočinout trošku. Já nevím, proč jsou tady lenošit. Pojď si lehnout. On to uklidí někdo jiný, kašle na to. Aby jsme nabrali energii a pojedeme asi domů, zkusit hledat tu práci. Tak, odpočiň si, tak, správně. Ale mělo by tady někde bejt na kafíčko něco, nedá se objednat. Proč to nemají ty espressa takový ty? No nic, tak si jdeme zavolat taxíka, nabereme energii. Ještě se zabavíme. Hrát. Pojď, doma se napiješ kafíčka a najdeme, zkusíme najít ještě tu práci, než ukončíme video. Tak, dobrý. Tak, zavolat taxi. Pojď, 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 pojď. Stejně už je takový čas, už by si mohla jít domů. No, koukej pro mě přijet, co dělej, jo? Domů. OK, chvilku pro nás přijede. A nikde se moc nezdržuj, chvátáme. Nikam nechoď, odhop sa sem. Tiadí dádí dádá dám. Tiadí dádí dádá dám. Tak už jede. Ne, nikam, čekej na taxík. Vidíš, už ho tu máš. Dobrý den, dobrý den. Bylo vám fajn? No už jsem unavená, musím domů. Tak jeďte, no jedu. Když paní, vy jste tak nezdvořila. Já vím. Proto mám samý trable. Bože, jak malá. Ježiš, už začínají odcházet hlasivky. Tak jo, jak jsem říkala, zkusíme si udělat espresso, podívat se po té práci a jít spát. A zřejmě ukončíme to tady dneska. Uvidíme. Prostě Abby je neposlušné děvče a bude neposlušné, protože je celá po mně. A bude dělat vždycky něco trošku jiného, než se bude očekávat. A tak protože se to vždycky očekává, že? Jako si děláš srandu, ne? Tak takovýhle výkyvy neznám. Pejsek ten si tu chodí jako doma. Tak jo, jdeme si udělat to espresso. Žonglovat. Udělat si espresso. A... Bože můj! Ty vlny nesnáším tady. Hele! Ty mazlíku! Nejprve sprdni psa. Co si myslíš? No tak, vyhubovat. Žádný spát. Napij se kávy. A máš ještě co dělat. Sprdnou pejska. Protože to by takhle nešlo. On se nám tu počůrá, ne? Jestli ho tak dostaneš. Nech to! Bože, ty trhané, člověk ti podá prsta, schlamsneš celou ruku. Vidíme, jestli nám to zvedne trošku energie. Co ty se tady tak potutelně směješ? Pojďte se na to. To je vysloveně hajzlík, tyjo. To je hajzlík, co?
A co ty máš v plánu tady? Já jdu spát. To je jak nějaký upír. Hele ho! Ty čorko jedna! A pak, že kradu jenom já. Parchant jeden. Já si to s tebou vyřídím v trojce. Tuž odběh. Ty bláho! Tak jo, no. Já se nám šel pomstit. Já se mu nedivím, ale... Ale my si ho srovnáme, takže... Pí, pí, pí. A osprchneš se. Sprchovat se. Potřeba WC ani není třeba. Už jsem se lekla, že se to seklo, jak se klepe úplně. Tak. A to se uklidíš, holka. Jdi se sprchovat, bože. Budeš smrdět. A uklidit. A hned mrkneme na tu práci. Najít si bydlení. Najít si práci. Já než to taky najdu. Klidně mi ty noviny kraďte a já aspoň nebudu muset to, mě tam nebudou tolik tlačit aspoň. Nemusíme špehovat, jak se Abby sprchuje, ne? Stejně uvidíme jenom čtverečky a nic. To je hotová, chudák. Tak ti najdem jinou, Ježíš Maria, se nezblázníš. Uklid. A půjdeš si schrupnout. Já nevím, že když se napiju kafete, mě už to dělalo v těch hrách, co jsem zkoušela předtím, tak se úplně takhle klepou, neuvěřitelně. V kariéře fláka, že no, tak tam ho asi nezískám. Tak a jdeme hledat pracovní místo. Tak se snaž. Stejně tam uděláš nějaký sek, ale taky nám mohli dát aspoň, já nevím, 50 simoleonů, ne. Hele, jdeme do toho znova. OK, tak si jdeme schrupnout. Spát v pyžamu. Protože fakt ta energie ubyla, na záchod ještě vydržíme, se nezblázníme. A tohle to teda nepotřebujeme uzamykat, pomalu tančit se Simíkem, tohle zkusíme zamknout, jestli se nám někdy v nějakém klubu splní. Ježiš, oni spí taky zvláštním způsobem. S otevřenýma očima. No jo no. Bože. Tak jo, já se z tohohle místa s váma rozloučím. Moc děkuji za shlédnutí, za odběry, palce nahoru, komentáře. Moc si toho vážím, samozřejmě jsem ráda, když ty palce jsou nahoru než dolů, ale pokud se vám to nelíbilo, máte na to plný právo. Jen si prostě myslím, že kdyby ty palce nebyly anonymní, že je to všechno na tom YouTube trošku jinak. A ještě jednou děkuju, uvidíme, co bude v příštím díle, takhle jsme prostě dopadli dneska. A mějte se hezky, ahoj!